rien faire sur tout l'hémisphère. Leur audace qui était grande nous fit de la terre offrande. Oui, ces chevaliers, je vous le dis, n'ont jamais fléchi, n'ont jamais faibli. Les explorateurs, rien ne les arrête, ni vent ni tempête, ces hommes de cœur. PH Promo uvádí francouzský animovaný seriál Byl jednou jeden objevitel. Par des cœurs en fête, braver les tempêtes, leurs petites coquilles de noix ne faisaient vraiment pas le poids. Et sur les flots déchaînés, leur témérité fut bien démontrée. V českém znění hrají Vladimír Fischer, Tomáš Racek, Marek Libert, Otto Rošecký, Libor Terš, Karel Richter, Marek Valenta, Eva Hrušková, Petr Gelnar, Zdeněk Hess, Marcela Kyselová a další. Kaveza de Vaca. V roce 1528 přichází na americký kontinent další konkvistador, pán Phil Narváez, který má prozkoumat Floridu. Asistentem a pokladníkem jeho expedice jsem já, Kaveza de Vaca. Florida už je blízko, guvernére Narváezi. Prý tu indiáni nejsou moc nepřátelští. To je skvělé, uděláme z nich výborné otroky. Měli bychom z nich udělat dobré křesťany, pane guvernére. Křesťanů už tady máme dost, ale otroků je málo. Ale pane... Kavezo, vy jste pokladníkem této expedice, tak si pamatujte, že jsme tady kvůli zlatu, všemu, co se dá získat. A otroky můžeme prodat za zlato, rozumíte? Ale... Země na pravoboku! Země! Vezměte to. Zvažte je. Ale guvernér, jednají s námi jako s přáteli. Proč tohle děláte? Potřebuji otroky, Kavezo, to je ten důvod. Kupředu! Tam jsou další, chyťte je! Chyťte je! Chyťte je! Ten tlustý se bude hodit, to bude dobrý otrok. Počkejte, vždyť vidíte, jak je přátelský. Řídíme se rozkazy. Guvernére, podívejte, co jsem našel. Budeme mít jídlo. Ale šéfe, podívejte, zlato. Zkuste zjistit, odkud je a pamatujte si, potřebuji otroky. Jestli to bude nutné, tak střílejte. Musí vědět, kdo je tady pánem. Vidíte, guvernére, nejdřív nás tady vítali. Jsou a teď to divoši, nepřátelé. nechte si ty hloupé řeči. Já vím dobře, co mám dělat. Vidíte to zlato? Řekněte mi, odkud je.
Apalač, hory, Apalač. Rozumím všemu, co řekl. Říká, že to zlato je tam nahoře v horách. V Apalačských horách. Půjdeme tam a najdeme ho. Nemůžeme opustit lodě. Musíme si najít nějaký přístav a taky budeme potřebovat zásoby pro expedici do vnitrozemí. Divoši nám poskytnou veškeré zásoby. Co se týče lodí, poplují kolem pobřeží, až objeví přístav, kde by mohli zakotvit. Co vy na to, pánové? Protože všichni souhlasí, vyrazíme zítra ráno. Je to velký šéf, musíme ho poslouchat. Před pár lety porazil našeho velkého šéfa Cortés, pěkně mu to nandal. Jasně, bylo to v Kempole na jihu. Správně, a teď se náš velký šéf chce trochu pomstít. A tak jsme se další den vydali na cestu. Bez jakékoliv pevné základny a bez zásob. Ani jsme nevěděli, kam přesně jdeme. Vydali jsme se do záhuby. Přebroď tu řeku, říkám ti přebrodit. Tohle mám přebrodit? Ne, to ne. Dál. Ne. Asi budeme potřebovat vory. Ten Narváez je úplný blázen. Věděl jsi to, co? Kupředu, jdeme. Voice. Počkejte, přátelé, co je to tam za zvíře? Vypadá jako kočka. To byla pořádná kočka. Musím přiznat, že to není špatné. Konečně indiánská vesnice se 40 podivnými chatrčemi postavenými z větví a listů na okraji hustého pralesa. Všichni muži jsou pryč? Tak můžeme v klidu jít a vzít si to zlato. Tady žádné zlato není. Kde je všechno to vaše zlato? Řekněte to! Podívejte se. Chtějí, abychom jim vrátili jejich ženy a děti. Umahauta huva jakumo! Rita hatuma! Říkal jste, že se to tam jmenuje Ote? Správně, pane. Vesnice je odsud tak 10 dní pěšky. A podle nich je blízko u moře. Je prý bohatá, je tam kukuřice, ryby a fazole. Tak co na to říkáte? Každý den je někdo z našich lidí zabit nebo zraněn. Nesmíte tu zůstat. Už brzo nebudeme mít nic k jídlu. Tak jsme šli. Ani jsme pořádně nevěděli, kde jsme. Pokoušeli jsme osud.
Kupředu! Jestli brzy nenajdeme něco k jídlu, tak zemřeme. Už jsme jistě blízko té vesnice Oty, aspoň doufám. To je Oty. Zacházeli jsme s nimi hrozně a proto všechno zničili. Teď už nám zbývá jen smrt. Ne, guvernére, musíme jen postavit čluny a plout po řece až k moři. Z čeho bychom asi tak ty čluny postavili? Nemáme žádné železo, lana ani nářadí. Umím postavit tavící pec. A já jsem dobrý tesař. Já vím, jak udělat klich, aby se dal utěsnit trup lodi. Tak dobře, dáme se do toho. Můžeme rozstavit všechny třmeny. A brnění a helmy a ostruhy. Všechno železo, rychle do pece. Ti muži začali úplně z ničeho. Neměli žádnou zkušenost se stavbou lodí. Sami sobě dokázali, jak jsou schopní. V době kratší než 2 měsíce dokončili 5 lodí. Už nemáme vodu. Důvěřujme v Boha, on je naší poslední nadějí. Země, vidíte? Veslaři, do toho! Jestli brzy nenajdeme vodu, tak zemřeme. Ty to prozkoumej tady, ty na druhou stranu, my půjdeme tamhle. Žádná voda, nikde ani kapka a taky nic k jídlu. Co? Pane, ty jsi nám požehnal, neopouštěj nás. Home. Říká, že nás zavede k ním a nakrmí, ale pak nás obětují bohům. Zdá se, že jsou upřímní a chtějí nám pomoci. Zachránili nám přece život. Ale u těchto divochů člověk nikdy neví. Dobře, musíme trochu nabrat sílu a pak se uvidí. Už je to měsíc, co nás sem přivedli. Dobře nás krmili a většina už se zotavila. Stále ještě máme své zbraně a oni nemají čím bojovat. Teď se s nimi snadno poradíme. Byli k nám tak laskaví, guvernére. Jistě z nich budou dobří křesťané. Z těch divochů? Z těch pohanů? Bude lepší, když z nich budou dobří otroci. Nezapomeňte, že tady velím já, tak si nechte ty svoje názory. Břicho. Já jíst, já pít. Tady máš. Podívejte tamhle, chyťte je. Rychle pryč. Řekl bych, že se na nás žene bouře. Země přímo před námi! Pojďme! Ne, dávaj nám jídlo.
Nejvíce ženy a někdy i staří lidé tady konají tu nejtěžší práci. Když chce muž získat nevěstu, dá dívčině otci luk a 2 nebo 3 šípy. Je toho tady moc málo k jídlu. Indiáni jsou zvyklí jíst prakticky všechno. Jedí, co najdou. Mravence, mravenčí vajíčka, pavouky, červy, ještěrky, hlemýždě, hady. A když už nemají nic jiného, tak dokonce dřevo. Ano, opravdu, v bažinách roste jedlý kořen, který je dosti výživný, ale je moc obtížné jej vytáhnout. To dali za úkol nám. Indiáni tvrdí, že už nemáme zájem je léčit a proto nám přestanou dávat jídlo. Ano, myslí, že jim odmítáme pomoc, ale ve skutečnosti si vlastně nevíme rady. Vy jste velmi moudrý, Kaveso. Co kdybyste to zkusil? Můžete jen předstírat, že jim pomáháte. Určitě ten rozdíl nepoznají. Protože se stejně chystáme odejít, tak to klidně můžeme udělat dnes v noci, až budou spát. Vezmeme si tolik jídla, abychom měli na přežití. Co to je? To je ale divný pták, vůbec nelétá. Poslouchejte, vypadá to, že sem někdo jde. To je pravda a mají bílou kůži. Umí tedy léčit, určitě nám rádi pomohou. Ne, pokud tady má někdo léčit, tak to budu dělat já. Nechci, aby mi do toho strkal nos někdo jiný. Radši je zabijeme, ale teď právě čekám dalšího pacienta. Takže tebe bolí žaludek, je to tak? To bolí, už to trvá skoro 2 dny. Vyléčím tě. To je moc dobré znamení. Kous vytáhne bolest ven. Teď už ti je lépe. Pořád to ještě bolí, ale je to jiná bolest, spíš jako spálenina. V tom případě potřebuješ mnohem teplejší kámen. Když je to tak už je mi mnohem líp. Už to vlastně nebolí. Vidíte, pacient se cítí mnohem lépe, nepotřebujeme je. Ale stejně bychom to mohli zkusit. Jsou to specialisté mezinárodně uznávaní. Aha. Čekáme na vás. Jste mezinárodní specialisté. Takové potřebujeme. Ale my nejsme lékaři. My o tom vůbec nic nevíme. Hrozně mě bolí hlava. Opravdu mě to příšerně bolí. Snadná pomoc. Mám to, co potřebuješ. Pomůže to? Počkej, kouzelníku. Co kdyby to zkusili ti doktoři? My to ale neumíme. Víra dokáže zázraky. Zkusím to. Bože na nebesích, smiluj se nad tímto ubohým hříšníkem ve své věčné milosti. Pomoz mu od jeho hrozného utrpení. O pane, pomoz mu. Odejdi, hrozná bolesti, a již nesužuj tohoto muže. Povzbuď jeho ducha. Ošklivý brouku, jdi pryč. Bolest je pryč. Už mě nic nebolí. Bolest je pryč. To byly nějaké čáry, žádná opravdová medicína. Půjdu někam, kde budu vítán. Co je to vlastně tuna? Tuna je štěstí, dá se to jíst, dokonce i pít. Však uvidíte zítra. Opravdu divné. Bude to asi nějaký jejich zvyk. Tak to zkusíme. Jaký podivný zvyk. To je ale nápad tancovat na jedné noze. Proboha, co to bylo? Tohle, ale nic, antilopí zajíc. Vážně? Jak to, že jsem nic neviděl? Není divu, je to prý nejrychlejší zvíře na zemi, tak ho nemůžeš zahlédnout. Dívej se, už se vrací.
Jestli je to tak rychlé zvíře, že ho nikdo nikdy neviděl, jak můžeš vědět, jak vypadá? Výborná otázka. Někdy je možné ho vidět? Chceš to ukázat? Já bych ho chtěl vidět. Uvidíš ho? Teď se na něj chvíli podívejte, ale rychle. Když je léčíme, tak by nám taky měli zaplatit. Má to cenu zlata a smaragdů, všech drahých kamenů. To Bůh léčí jejich nemoci. Zasáhlo ho šíp a dostal se velmi hluboko. Skalpel. To opravdu bolí. Měli bychom ho raději uspat. Pacient spí, můžete začít, doktore? Jehlu a nit na 2 stehy. Operace je skončena. Probuďte pacienta. A je mi líp, už jsem úplně zdravý. Tam dál je velká řeka a za ní ještě mnohem dál vysoké hory. Žijí tam bílí muži, jako jste vy. Už nemůžeme dál, celé dny jsme nic nejedli. Umíráme žízní. Postarám se o vás. Tato široká řeka odděluje 2 země. Tímto směrem je země krav a zde země obilí. Půjdeme směrem zapadajícího slunce. Věřím, že je tam další oceán. Možná, že se tam setkáme s jinými Španěli. Moje ruka, nemůžu s ní vůbec hýbat. To je vykloubené rameno. Pomoz mi, Estebaniko. Už je to dobré. Mám to hrozně dlouho a opravdu mi to moc vadí. Můj krk. Veliká bolest od páteře a špatný lícní nerv, Estebaniko. Provedeme zákrok číslo 18. Síla stupeň 1. Rozumím, profesore. Řekl jsem síla 1. stupně, ty zo skoro zabil. Teď má tuhý krk na opačné straně, tak použij postup číslo 19. Ale buď strašně jemný, sílu snížit na polovinu. Cavesovi to trvalo 6 let, než přešel Ameriku z východu na západ. Téměř 6 000 kilometrů, všechno skoro pěšky, bez zbraní, bez pořádného jídla a oblečení. Léčení bylo jejich jedinou zbraní a tak se naučili ji používat. Problémem bylo, že z jihu přijeli jiní Španělé a ti měli odlišné cíle. Víme, že jste sem přišli v míru a vítáme vás tady. Zůstaňte zde tak dlouho, jak si jen budete přát. Díky, přátelé, ale slyšeli jsme o jiných bílých mužích, jako jsme my, kteří by měli být jen pár dnů cesty od vaší vesnice a my bychom je rádi našli. Pak ale půjdeme s vámi, protože ti bílí mužové mají pověst nebezpečných násilníků. Konečně, otroci, kupředu zajměte je. My jsme svobodní lidé, Španělé tak jako vy. Španěle? V životě jsem ještě takové Španěle neviděl. Jsem Álvarez Cabeza de Vaca, pokladník expedice pod velením guvernéra Narvaeze. Alonso de Castillo, poručík jeho veličenstva. Já jsem Andrés Dorantes, důstojník španělské gardy. Jsem španělský voják Estebaniko, svobodný Maur z Maroka. Cabeza? Vy nejste mrtví? Díky milosti boží a pomoci našich indiánských přátel jsme naživu. Z těch indiánů budou dobří otroci. To ne, jsou to přátelé a svobodní lidé. Jen jsem si dělal legraci.
Dalo by se říci, že Chaveza byl nejličtější ze všech konkvistadorů. Vášnivě se zajímal o země od Floridy až po Kalifornii a Mexiko, které byly v Evropě dosud neznámé. Snažil se porozumět indiánům. Výborně, konečně slyšíme příběh konkvistadora, který skončí dobře. To ne, ten příběh neměl vůbec šťastný konec. Chaveza de Vaca měl poznat kletbu všech konkvistadorů. Uvrhli ho do vězení, protože se přátelil s indiány a tam strádal téměř až do smrti. České znění připravili překlad Jana Mindlová, odborná spolupráce Dylan Saint-Germain, zvuk Luděk Polivka, úprava a režie Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2000. Right there. But aim first, man. Okay. Look out! Nothing happened. Must have been a dart or something like that.